Právě jste klikli na video a ono se začalo přehrávat. V dnešní době nám to přijde jako úplná samozřejmost, ale přemýšleli jste někdy, co přesně se v těch počítačích a mobilech děje? Jak celá tahle magie funguje? Co všechno musí počítač během zlomku vteřiny stihnout? A jak se do něj dostane třeba tohle video? To všechno si dneska co nejjednodušeji vysvětlíme a v několika dalších dílech této počítačové série se pak budeme zavrtávat čím dál tím víc do hloubky. Teď ještě krátká pozvánka na týmovou soutěž Fyziklání, která se letos koná 11. února v Praze. Pokud jste středoškoláci a baví vás řešit zajímavé fyzikální problémy, určitě dokoukejte video až do konce, kde vám povíme víc. Zpátky k tématu. Začneme teda u toho, že jste klikli na odkaz na naše video. V tu chvíli se váš webový prohlížeč podíval, jaká URL adresa byla pod tím odkazem schovaná a vykoukal z ní, že se má obrátit na server společnosti YouTube. Servery jsou taky jenom počítače, které zrovna poskytují nějakou službu. Třeba posílají videa, o která si řeknete. Váš webový prohlížeč si teda nejdřív zjistil, ke kterému serveru se má připojit, takže se podíval do takové veliké internetové databáze zvané DNS a našel tam doménu youtube.com. Jakmile se spojil se správným serverem, poslal mu požadavek, že by měl zájem právě o tohle video. Zdá se, že všechno proběhlo hladce a server vrátil prohlížeči odpověď, ve které byla správná stránka i s videem. Teď už je na vašem počítači, aby tenhle obsah správně zobrazil a video přehrál. Webový prohlížeč nebo aplikace, ve které YouTube používáte, je jenom jeden z programů, které vám na počítači zrovna běží. To, že se programy spouští, ukončují a že mají všechno, co potřebují, zajišťuje operační systém, což je v podstatě taky jenom program, který ale na počítači běží hnedka od zapnutí a hlídá všechny ty ostatní programy. Existuje několik druhů operačních systémů. Jestli jste na počítači, tak máte pravděpodobně Windows, macOS nebo Linux. Na mobilech je nejrozšířenější Android a iOS. Správně, to OS znamená operační systém. Tohle je ta klíčová vrstva, která zajišťuje propojení softwaru, tedy programů, s hardwarem počítače, tedy s těmi fyzickými kovovými součástkami, které provádí všechnu tu skutečnou práci. K tomu se hned dostaneme. Aby programy dělaly něco užitečného, třeba aby ten webový prohlížeč opravdu vykreslil webovou stránku, musíme počítači nějak vysvětlit, co po něm vlastně chceme. To znamená nejdřív vymyslet algoritmus, čili přesný teoretický návod, a pak ho zapsat jako zdrojový kód v nějakém programovacím jazyce. Zdrojový kód je obyčejný textový soubor srozumitelný pro programátora. Často se v něm používají anglická slova, můžete si tam vymýšlet vlastní názvy a tak dále, aby to programování bylo jakž takž pohodlné. Velká část zdrojových kódů vašeho webového prohlížeče byla pravděpodobně napsaná v jazyce C++, který vypadá takhle. Tomu ovšem počítač ještě rozumět nemůže. Zdrojový kód se dá přeložit z programovacího jazyka do takzvaného jazyka symbolických instrukcí, neboli assembleru. V tom už jsou popsané ty nejjednodušší operace, které počítač snadno zvládne. Třeba sečti dvě čísla, tohle porovnej a tohle ulož sem. Odhalit, co takový kód ve výsledku dělá, už je mnohem obtížnější, ale počítačům to pořád nestačí. Jednotlivé instrukce se proto ještě zakódují do binárního kódu, což je dlouhatánská řada 0 a jedniček. Každá nula nebo jednička se nazývá bit a těmto bitům už rozumí i hardware. Umí byty ukládat a umí s nimi počítat. Ukládání a počítání jsou vlastně ty nejdůležitější věci, které každý počítač dělá, a proto každou rozebereme v jednom z budoucích videí. I počítačový hardware se v úplném základu skládá ze dvou částí. Ukládání má na starosti paměť a počítání procesor. V procesoru má zásadní úlohu řadič, který postupně zpracovává ty zakódované instrukce programu a posílá řídící signály ostatním součástkám. Třeba výpočty nechává vykonat aritmeticko-logickou jednotku. Ta se skládá z několika různých obvodů, mezi nimi je sčítačka, násobička nebo obvody pro základní logické operace, abychom mohli třeba kontrolovat, jestli byly splněny všechny podmínky zároveň. Tyhle obvody jsou sestavené z logických hradel, kterých máme několik druhů, ale dokážeme si vystačit jenom s jedním nebo dvěma.
No a všechna tahle hradla se dají poskládat z jedné jediné elektronické součástky a tou je tranzistor. Data, se kterými procesor pracuje, si může ukládat do vlastních registrů, ale těch je málo a vejde se do nich jen pár bitů, takže zbytek se ukládá do takzvané hlavní paměti. Ta je sice větší, ale za to trošku pomalejší než registry. To, čemu říkáme hlavní paměť, je obvykle paměť typu RAM, Random Access Memory. To prostě znamená, že se dá poměrně snadno a rychle sahat na jakékoliv místo v této paměti, třeba někam doprostřed, a nemusíme ji pokaždé proskákat celou od začátku. A pak existují taky pevné disky, které jsou ještě větší, ještě pomalejší a fungují trochu na jiném principu. Aby se dala data uložit do počítače, musí se opět zakódovat do bitů, ale to není problém. Každé číslo, text, obrázek i toto video se dají zapsat pomocí jedniček a nul. Pro uložení každého takového bitu do ramky je potřeba jeden klopný obvod a ten se vyrábí taky z tranzistorů. Jak jste si asi všimli, tranzistor je taková univerzální součástka, která je potřeba vlastně úplně všude. V průměrném počítači, na který teď asi koukáte, je těch tranzistorů několik miliard. Přitom je to součástka docela jednoduchá. Funguje vlastně jako takový spínač, který určuje, jestli nějakým místem poteče proud nebo ne. Může být řízen buď proudem, anebo napětím. Logická hradla i paměti v počítačích většinou využívají tranzistory typu CMOS, které jsou řízené napětím. Slíbili jsme si, že se dostaneme až k elektronům a už jsme tam. Na závěr si tedy ještě trochu vyjasníme, jak je to s tím napětím a elektřinou. Pro nikoho asi nebude překvapení, že elektrický proud je vlastně jenom pohyb elektronů ve vodiči. Elektrony můžou v drátech téct buď jednosměrně, tomu se říká stejnosměrný proud, a nebo se ten směr v pravidelných intervalech mění sem a tam, pak je to střídavý proud. No a velikost proudu na konkrétním místě ve vodiči je určena právě napětím. Napětí je něco jako rozdíl v tlaku vody mezi dvěma konci potrubí a proto ho určujeme vždycky mezi dvěma místy. Když k jednomu konci potrubí připojíte silnější čerpadlo, tlak vody se na téhle straně zvýší a voda poteče rychleji. Stejně tak, když se zvětší napětí mezi dvěma konci drátu, zvýší se elektrický proud a elektrony poběží rychleji. Zbývá poslední problém. V elektrárnách vzniká střídavé napětí, takže do vaší zásuvky putuje elektrická energie jako střídavý proud, ale pro přepínání všech těch tranzistorů je potřeba proud stejnosměrný. Proto je na nabíječkách počítačům a mobilům taková ta krabička, která se občas zahřívá. Právě v ní se proud takzvaně usměrňuje, aby ho váš počítač mohl využít a mimo jiné vám přehrát i tohle video. Takže to by byl takový rychlý průřez tím, na co se můžete těšit v příštích podrobnějších dílech. Plánujeme je vydávat postupně od elektřiny a tranzistorů až po programy a sítě, tak nás nezapomeňte odebírat, ať vám nic z toho neunikne. A jelikož jste pořád tady, určitě vás zajímá víc o zmiňovaném fyziklání. Jde o každoroční soutěž, kde se v týmech až 5 středoškoláků řeší zajímavé fyzikální úlohy různých obtížností a kromě toho je připravený i bohatý doprovodný program na celý víkend. My sami jsme se fyziklání před pár lety zúčastnili a vážně nás to bavilo. Letošní ročník se koná už 11. února v pražských Letňanech a přihlašování probíhá do 4. února, ale jestli jste to nestihli, nevadí, další šance bude zase příští zimu. Všechny informace najdete na webu fyziklani.cz, kde se dá i rovnou zadarmo registrovat. V popisku je odkaz. To už je opravdu všechno, budeme rádi, když zvážíte podporu na našem Patreonu a mrknete na náš Instač. Zatím se mějte a čau čau.